Jestli bude si nějaká chybička, no. Bombshine, blow wand. Bill, Ah. what's going on? Dost na sračky. You're a mess. I'm not drunk. I'm just resting my eyes. Okay. So, what's going on? My bum shines. About to get blown sky high by a bunch of angry scumbags. Damn it. What? Yeah. Them cholos are gonna blow up my liquor. And there's so much of it at the warehouse, one mass will blow it all the way to Tennessee. Tennessee, here I come. Bill, come on, let's deal with this. The thing is, Vicky boy, my daddy was an angry man. He never ever told me I was special. In fact, he used to beat me, especially when he caught me staring at my cousin or my sister. You know what he said to me? He said I'd be better off dead. And how exactly is this helping? The tragedy of it is, I'm just like him. I'm a drunk. I deserve to die. It should have been me instead of Zach on Hill 491, man. I'm coming home, Daddy! Yeah, Daddy, I'm coming home! You're pathetic. Blázen. Ach jo, zase zvořilo lípího na scéně. No, dobrý, tak jo. No se v té popelnici bob... Jdem teda... Warehouse? Dobře. Dobře, takže jdeme teda, no. A teď nevím, co jsem chtěl říct. No tady, no, prostě zkrátka, jdeme. Jdeme do nějakého baráku, nebo co si... No, tak jo, to střelil to potom hlavní. Ne, promiňte, páni policajti, kdo se nechtěl. Omlouvám se, převelí cel. Další blázen. Ty boho. Až moc srážek, už bych měl si trochu povalejc. Nemá aspoň neměl tak pít, jako píl. Dobře, každopádně to střelil se tudy má. No v těch čtvrtých to není nebude, takže... Tu přední takhle prokličkujem. Tak, výborně. No, výborně, výborně. Už mi nahoní palí policajti a zase další, tyjo, to je hrozný, pojď nějak mi zatáčí hnedka tak prudce, tyjo, tady na té šanci si tomu nějak vyhnout. Jo, skoč mi tam. Jo, dobře. Zase chytří nějaký, ale jasně, ty je ten baráček, ne? Ne, tady ještě baráček nebude nakonec. Dobře, tak. Jo, ale tady bude teďka myslím, že nějaká akční to, ne? Celkem pasáž. Když se bude zničit nějaký ten barák, myslím, že tady v těch těch čolos. Ne. Blbost. Ne. Ježiš ne. Teď budeme muset jezdit s tou s ještěrkou a budeme muset nakladat takový náklad. To bude hrozný. Nebo vlastně. Vlastně nebude to tady možná tak hrozné, ale vím, že na PSP by to vždycky dalo problémy, takže asi tak. Tak pojď, ale následně jedem. No jasně, teď bude takový divný pohled, to nemůžu takhle v klidu prosvíšit, ono tady pak ještě by bouchat, jo, když se to takhle zdá jednoduché, jo, ale to pak bude tady bouchat všechno. Tak, a num 2. Ale teď, ne, blbě, zase jsem to blbě. Vem to. No jasně, už jsem to podělal, už jsem to teďka asi podělal, zdá se. Už to si nenaberu jen tak. No, že to je na čas, že jo, to je taky ještě bude to nejhorší. Tady je to úplně tak, taky těžko, zdá se. Tak, num 2. Nefunguje. Proč to nefunguje, proč to nechce vzít, on by to měl správně normálně vzít, že jo. Ty boho, já to si srandu. Tak to tady bude taky dělat problém, zdá se. No.
Víš, ty jo, až takhle, no, a prý 0-2, jo, ty lidi to osmičkou. Mi tady lžou, tak tohle já teďka jdu úplně blbě, od toho, no. Já si tady musím nějak to takhle srovnat. A to já nestihnu. Já si tady furt pletu ty strany, víte. To je právě nejhorší v tom pohledu, já nevím, proč mi to tady dost vždycky mate a já vždycky mačkám na jiné zatáčení, dobrý. Najdu na jiný to, tak výborně. Je to tam, ono to tady vybuchne, ano. Jak, když se musím najít jinakší cestičku samozřejmě. Takže jo, to takhle vemu. Tak, ježiši, vlastně nechápu, jak se může pršet, když tady je střecha, no vlastně to vypadalo, že tady je střecha, nevím úplně přesně, ale je zajímavé, že jsem teda fakt prší, dobře, teď jak to dám dolů, jak to dám dolů, to ne nahoru, ještě víc nahalají vlastně, dvojkou to je teda dvojkou, jasně, dvojkou je to dolů, tak super, ale hovno, jo, on to už bouchlo, jo, aha. No dobrý, tak se stalo, no, nesplnil jsem to jsem přesně očekával. No to je takhle ještě ukázka, jo, aha. Na PSPčku byla vždycky ukázka, jak to boukne a nazdar, bylo prostě myslím neúspěšná. Tak, takže ještě jednou a doufám, že teď už to půjde lépe. Na mě tam nesmím právě ty bedny si tam nesmím nějak moc rozházet, jako jsem to udělal předtím, no, takže snad teď už to půjde dobře, ale tak já už vím, jak se to dělá. Tak, a osmi... No tak to zrovna nepůjde, já musím ještě trochu víc to nabrat, tak. Ježiš, ne. Dobrý, jdu. No jo, to zase takhle dementně, že to asi neveme. No. Tak, aspoň, že to jedno si vzal už dobře, takže jo. Tak, já už teďka doufám, že to hlavně zvládnu. Trošku se tady trochu jako vymotat, tak, výborně, zbudeme to ještě více. No, to je možná moc, nevadí, akorát, dobrý. Ano, tak výbušek, super, musíme to zvládnout. Teď už to fakt musíme zvládnout. Takže najdeme si naši cestu, ano, najdeme. No, to jsem dělal zbytečně, nevadí, to, ale tak... Co, že stalo se stalo. Teď hlavně, abych to nabral, dobře. Tak, výborně. Jsem se teda až moc rozvil, dobrý, tak. Ježiš, ne. Ne, nezaseknu, já se tady nesmím zaseknout, tak dobrý. No já fakt říkám, je to tady trošku to ovládání mate, no, jak to je pozadu takhle. Nebo jakoby, že ten jakoby jinačí to. Ten pohled, tak to prostě je takový jinačí, no. Tak, výborně, další si musel najít svou cestu, no. Jinak, když on tady vyblokovalo, ale to se zvládne snad. Jako určitě najdu tu cestu, to zvládnu určitě, ale... Ten čas teďka tady bude hlavně rád, ale tady to ještě můžu projet, takže dobré, no vlastně to přímo musím projet. Tak ještě teďka to střílím takhle vzadu, hlavně vylezu to slopu moc, no výborně. Tak, výborně, super, už se blízká na lepší časy. Tak, půjde to, půjde to, půjde to, jo, jde to, výborně. No, ještě jsem narazil až moc. Tak, polehoučku. Výborně, počkej, to bude zablokované, no jo. Jo, koukám, neboj, no, nekoukám, no, teď jsem to nekoukal moc, dobře, protože jsem na to ani moc neviděl. Nicméně, předposlední krabička je naložena. Tak výborně, jo, už to začíná. Tak, je to na to, tak ještě půjde, teď tady to bude blokované, jasně, hop. Výborně zase tak, to může si tam tudy vzadu takhle, takže dobrý. No, honem, už to dám dolů. Oni zpomalit, ať to nějak nepřevrátím, to bychom tomu moc nepomohli. Tak, ježiš, tak to ne, to nevyšlo. Moc jsem se rozjel. Tak, opatrně, polehoučku. No, je trochu vidět, že to je taky ještě nedodělaný. Ne. Wow, tak to by mě nasralo, kdybych teďka to zrovna převrátil, to by prostě nešlo. Tak výborně. Tady má projedu, jo, projedu, dobrý. Ježiši, co tady zase vyvádím, honem. Jo, aha, sakra. Ne, honem. Ty vole, to je onervy úplně, fakt, prostě to je napínavé. A jako zrovna, když teď to já, takový krásný čas jsem měl, honem.
Naber to a prosím normálně to naber, no. Ty bohaťka, nevím, kde to bylo uzavřené, jasně jsem tady, no jo. Snažím se, onem. Ty vole, tak tohle je napínavý, tohle je napínavý. To je napínavější víc než ulice. Ne, na ulici se fakt nedívám. No, výborně. No. No, stihli jsme to výborně. No. No, takovouhle brutálně těžkou misi mi dá jenom 250, jo, teda. On je prostě, on je chudej, protože on všechno prochlastá, že jo, proto nám dá tak málo. Výborně. Tak to jsme zvládli, to si musím 100% uložit, protože prostě tohle už bych dělat on zrovna fakt nechtěl. Tak to bylo dosti napínavé, no. Jako když jsem to rozhodně podělal. A teď to je teda hrozné, teď už to klesají ty... FPS nějak až moc. Jak říkám, musím to fakt hodně musím to vyřešit prostě, no nějako. Když ono jak začne pršet, tak to není dobré, no. To není dobré vůbec. Pro hraní a nahrávání, no. No. Každopádně máme to hlavně skakuje tu misi, to je ta nejhorší snad. No, tady pak byla však kybina. Taková jízda na takových těch, že jo, na čtyřkolkách, to bylo takový poměrně těžký, no, ale dobrý. Tak super, super, super. Ale viděl jste, jako, že to jinak takový plynule jde, až prostě někde určitě, určité části, nebo když začne mě pršit, tak se to začne kousat, no. Ale jakoby, pro mě to celkem ovatelný, já nevím teda, jak pro vás sledovatelný, takže snad to jako nebude nějak úplně extrémně hrozné. Tak, dobře, ale nicméně ještě se tady asi ukážu asi jednu misi. Asi jo, ještě asi jednu misi a pak bych to tady asi ukončil, to bude jaký akorát. Tak, uložíme. Tak, výborně a jdeme teda ještě na jednu misi pro píla. A uvidíme. Co dělal? Trochu divně, blbým směrem se rozběhal, nevadí. Tak, výborně. No a teď to zase krásně plynula, no. No jak říkám, no, byl tím deštěm hlavně, no. Ježiši, blázni, blbý. Tak, výborně. No jo, to jsem přesně čekal, že tam nějaký blbec vjede, že jo, blbče. No super, takže jo. Tak. Jdeme na další ukázečku. Truck stop, Jo, je Martinez. A trávička, jo, Look who it is, Victor Vance. What's going on, amigo? You want some smoke? Fuck you, Martinez. Relax. You're so fucking histrionic. It's like hanging out with a bitch on her period. You want me to fuck you up? Whatever, baby. The thing is, you work for Phil. And Phil works for me. Which makes you my bitch's bitch. Figure that out. Man, this shit is heavy. So you had better play nice if you want to get paid, huh? Because if you don't get paid, then who's gonna look after your sick brother? Fuck you! Hey, change the record, baby! Fuck you! Fuck you! Fuck you! What did you expect me to do, huh? I didn't screw you over for fun. I was saving myself, and you would do the same, and don't pretend otherwise. I had a career. So what? You got kicked out of the army. Big deal. Hey, I told Phil about some guns I can sell if you can get them. Hey, Phil, don't smoke too much of this shit, huh? It'll make you trip out. Get paranoid. Sure. Later, Jerry. Come on, Vic. This should silence any asshole following me. We're gonna need some backup, Vic. I know some guys that'll help. Dobře, výborně. Tak, jdeme si zastřílet. Do nějakého hotelu, no dobře, no. Vy jste zase mohli vidět, že tady Martinez, no. Nevím, jako přesně, jako by, o co tam jde mezi nima, jo, ale zdá se, že ho moc... Že jakoby my ho moc nemáme rádi, no Martinez, on se nás taky moc ne, no. No tak celkově vypadá tak jako divně, jako takový podrazák, nebo prostě šmejt mi teda přijde, nevím jak vám, ale... Mě celkem jo, no. Dobře, takže jdeme na nějakého hotelu, jo, hele, to je tady, hele, jasně. Ježíš, co dělám, blbýdek.
Ty tady myslím, že musím nalerbovat nějaký lidi, ne? No, nejsem si tím jistý, ne, ale tak ještě ne, ještě ne, to bude až do další misionu. Tady budu asi jenom střílet, no. Nebo ne? Uvidíme. Hey fellas, come on! We're gonna make some money! They're good guys, Vic. Just always so quiet. Maybe I shouldn't trust them. No jo, hele. No to bude přesně ono, ale... Taky v nikoho vezeme, takže je to v podstatě stejné, dobře. Teď máme vzít nějaký ten nákladák. Kamion. Tak na to tu nemá, uvidíme. Jestli se vydáváme správnou cestou, ale myslím si, že snad jo. Ježíš, pan policajt, ne. Výborně. Aspoň, že ten neuskakuje, ten prostě si v klidu jde, kráčí, vůbec ho nezajímá, že kolem něj projíždí auto na chodníku. Dobře, ale výborně, jdu správně, super. Jestli to tak nějak vybavuji ještě. No. Takhle, ne, chlapče, tam půjdu já první. Jo, v pohodě, v klidu, ale jo, vlastně. Takhle střílejte, chlapci, ne? No. Výborně, tam teď nestřílí po nás, ty blbci, co jsou na tom nákladňáku, v klidu. Jo, nechte nás vás vybít, no. No, ale už střílej, když. Tím to moc nejde. A to si rychle proto skočím, pro ty zbraně, tak to jo, hole, rychle. Jo, ježiš, kam jdeš, to nejdu tak divně ovládalo. Tak, dobrý, honem, jo, nejdu jdu nasedlat, doufám, že nebude mi se neúspěšná kvůli tomu. Musím teda moc neplatilo si zrovna pro zbraně, když bych kvůli tomu zrušil misi, jakoby. A ne, to se dožene, v pohodě, doufejme, jo, tamhle jsou. Už jsem viděl ten nákladák, takže v pohodě. Jo, asi to střílí tudy, no jo. Nevadí, vůbec nevadí. Tak. No ale tam byli, myslím, že už jenom dva. Snad dva, ne, ale už jenom jeden dokonce, no výborně, to je ještě o dost lepší, no. Tak jo, chlapci, střílejte, dej to do něj. Výborně. No a to se teda už asi vyprdnu, no. Teď teda musím nějak zastavit, jasně, vyblokovat. Což bude obtížné, hele jo, on zastavil. Anyone follows me, you give him hell. Ha, jak tohle ten čolo slyšel, blbec. No, vidíme, jak píl je ožralej. Ježíši píle, ty šoure. Trochu pomůžu, jo, chlapče. Pan policie tady v klidu kouká na to. No, tak jeď. Já nevím, proč ten blbec chce zatáčet furt. Má prostě jet, ne, jeď rovně. Píle, ty bys neměl už chlastat, jo. Naštěstí nás tady nikdo nehoní, takže dobré. Ježíš, to je takový šulin. A tamhle bude ten slovo, pod my ho asi neschodíme jen tak. No jo, ale jo, pojď, no, už si za to, už si zatáčej. No, výborně. Už se hneme, sakra, ale už je jednou najednou. Baklažání. Ne, nechte mi píla, nechte píla. To je ten úplně požralej. O ne, píle. Co blbne ten... To je jantár. Je to jantár, ne? Trošku. Ježiš, co to tady bouchá ještě jednou, a stejně memu. Tak, to, co tady děláš? To je... Ale vidíte ho, co dělá? Tohle ani na PSPčku nedělal, tak to bude asi... chyba jakože... Tahle té PC edice, protože jak si vidím, že prostě to není možné, tak takhle musím ho narovnat nějako, no. No jasně, kdyby to tak šlo, že? A můžu ho vyhodit. Cože je hasiči, no proto jsem si říkal, můžu ho vyhodit, že bych to tady odřídil sám, nemůžu. No tak, já si myslím, že tuhle misi asi jen tak nesplníme, dámy a páni, když píl je tady nějaký až moc ožratý, že nezvládne ani řídit. Takže jako... On zase zatáčel, hej jo, ty to půjde. No, zatáčej, ty šoure. Už zatáčej tam, no, výborně. Ježiši, ne, zase zatáčíš blbě. No, jelej. Ježiši, to je takový jantar. Tak zatáčej tam, kam máš. No.
Ježiši. To je za trest. To je za trest, tak nezatáčej. Pojeď. Ale vidíte ho? Tak to si tady asi jako počkáme, no. Ach jo, já z toho nemůžu, no jo. Nějaký chybičky tady koukám budou, ale jsem celkem vtipné a hlavně tady to, když to nepil. Tak tohle už je moc. Ne, to mi neříkej. Ne. Vždyť já ho sleduju, vždyť já ho chráním. Ale on by se měl chránit sám před sebou, protože tohle já neuchráním, já tohle ne. Jako, a nenarazí do stromu, musíte si, že jo. No jo, dobrý. Tohle bude ještě dlouhá mise, dámy a páni, tohle bude zatraceně dlouhá mise. No jeď ty baklažáne. To je takový show, tak tohle už přichází hranice, tohle prostě... To se nedá ani nějak vysvětlit, tohle dokonce i... Ty bych řekl tak incidentní trakty dokonce udělali lepší inteligenci než tady to. Já, tak aspoň to zase vtipné, že na druhou stranu. A jestli to fakt bude beta, jakož to tam psali, no tak... Tak jako se to asi dá pochopit, to... Ježiš, co teď děláš za hovna? No a hlavně už jeď plynulé rovně, v klidu. To je short, to není možný. No tady prostě ten autor chtěl dát na schvál, jakože prostě on je ožralý a nezvládá to, no. Tak je možnost, když on by to bylo pravděpodobné, protože... Jako on ožralý je, že by to fakt nedokázal. Jste to viděli v té ukázce, jak narazil tej zdi. Jo, zatáčí, jo, dobře, pane. Mohla mě ušít normálně. Ale fakt, jak říkal, tohle se mi prostě na PSPčku nedělal, takže... Ježiš, ten to taky zatáčí, je zajímavě. Takže jako... To mi to přijde jako divné, zvláštní, no, ale nevím proč. Dobré, tudy má, teď to vlastně mohlo jít celou dobu tam po hlavní. Ale on nenarazil, chlapec, dobrý, já to musím zapouchat, jo. A zatím jede fakt plynule, když zatáčí furt jako jantár. Ale nenarazil, takže jako, to je úspěch, takže, no proto jsem myslel, že narazí baklažán, dobře, každopádně zdá se, že jo, že to vyjde, ale nemusíte se začít furt jak jantár, stačí ho prostě jet po ta hlavní a, no ale dobrý, no tak, no hlavně, ne, no proto, jsem myslel, že je pojede zase doprava, abych jsme tady musel smět ještě kolečko, to už bylo fakt moc, dobrý, no, jsme to zvládli, super. Jo, to nakonec zvládnu. Jo, už se zatočil, jo, se divím. No. Jako $3, teda $300, teda jako nic moc, no, zase jako. Teda se nám jako pěkně šetří, no, jak to víte, chlast, no, nemá moc peněz, aby nám dal. Za práci, za kvalitně odvedenou práci. Nicméně to tady uložím, a to by moc, že bylo, mohlo být vše, asi. Po dnešku jsem celkem vyčerpal, hlavně teďka, jak tady to bylo, to prostě bylo hodně vyčerpávající, ale prostě, dobrý, OK, máme to z krku, ukládám, no to na druhé to uložíme, no, že se líbilo, můžete dát palec nahoru, můžete se podívat na jakékoliv další videa, to je prostě jedno, můžete samozřejmě sdílet, můžete napsat komentáře, můžete dát palec nahoru, budu přece velice rád a zatím čus.